Dobré odpoledne, přátelé. Vítejte na další přednášce. Proti předchozí přednášce se vás počet zdvojnásobil. Nevím, jestli to je tématem nebo tím dovědkem, že vás tady čeká unboxing balíčku s překvapením. Tak se to vás přitáhlo to překvapení. Kinder Surprise. Přednášet bude mít člověk, který, řekla bych, doslova naplňuje jedno povzbuzení starého mudrce, který říká, že můžeš dělat cokoliv chceš a být kýmkoliv chceš. Člověk, který je multipotenciál, vášnivě programuje, natáčí videa, pracuje taky s pájkou a osciloskopem. A zároveň je to člověk, který patří do skupiny lidí, kteří jsou pravidelně každé léto na Maltě, aniž by překročili práh České republiky. Rád přednáší o tom, co zná, co poznává a hlavně si s tím vším hraje. A když vidím tady toto veškeré zařízení, tak jsem si 100% jistá, že to tak je. Vítám vás na přednášce Petra Stehlíka, který vám poví o novinkách v Espressive systému. Trénovala jsem to dlouho a stejně se mi to nepodařilo. A jsem ráda, že to konečně vidíme na vlastní oči a za chvilku to uvidíte i vy, to krásné čipy, které tady na vás čekají. Takže předávám slovo a užijte si přednášku. Petr Stehlík. Děkuji za úvod. Tady ta slečna nebo paní Vladička mě nezná, ale chtěla ode mě nějaké body, tak jsem napsal, že rád betonu. Z toho je ty výlety na Maltu, že vlastně mě baví něco betonovat nebo stavět, protože nevím, jak to máte vy, ale já už 22 let programuju jednu webovou aplikaci. 22 let. A pořád to nemá konec, takže proto hrozně rád po večerech si hraju s elektronikou, protože tam je možné nejenom rozblikat ledku, ale postavit něco, co funguje za mnohem kratší dobu, třeba za týden, a má to nějaký výsledek, když to ta moje práce za peníze, ta je nekonečná. Takže děkuji, že jste všichni přišli. Mám z toho velkou radost, protože jsem měl bezkonkurenčně nejhorší popis přednášky na letošním Open Outu. Já jsem tam napsal nějakou jednu větu, zatímco všichni ostatní borci tam mají 3-4 odstavce, které to krásně popisují a já pro ty přednášky chodím, že jsou lákavé. Podle popisu jste přišli téměř na slepo, pokud jste netušili teda, co je Espressive, nebo co jsem zač já. Mimochodem, je tu letos někdo z firmy Espressive Systems z pobočky Brno? Nebo zase jenom inkognito. Tato čínská firma má totiž pobočku v Brně, což to je fantastické a ti zaměstnanci sem schválně nechodí, protože asi dělají něco, co se nepotkrává s tématem nebo ne. Takže dneska budu mluvit o novinkách u firmy Espressive Systems za poslední rok plus minus, z hlediska hardwareu, softwaru a bezpečnosti. A plus rozbalím čerstvou novinku, kterou možná ještě neznáte. Je to novinka ze září. Přišla mi přímo od šéfa Espressive Systems DHLkem, takže podíváme se, co posílá a proč. Proč Espressive Systems? Pokud kdo neví, co jsou čipy ESP8266, ESP, no, kdo ví, co je Espressive Systems a ESP8266, ESP37? 90%. Tak pro ten zbytek. Já jsem dřív jezdil mluvit o Arduino. Arduino je platforma, která vám okamžitě umožní něco postavit. Nějakou domácí automatizaci, začnete od brikání ledky a brzy se dostanete třeba měření teploty, zalévání, automatickému zalévání zahrádky, kontrola, jestli do schránky vhodila pošťačka nějaký dopis, prostě čemukoliv, co může zjednodušit nebo zlepšit váš život. To je platforma Arduino z Itálie z roku 2006, nějakou dobu se vyvíjela a v době, kdy už Espressive, čínská firma, vydávala ty své Wi-Fi čipy, tak já jsem pořád tady jezdil a říkal jsem, že to je k ničemu, Arduino je nejlepší, jo? Tak to jsem jako trochu zaspal, nebo mi to nedošlo včas. Dneska už jsem tady a říkám, Espressive nebo ESPčka jsou nové Arduino, jo? Jak se říká, že něco je nová černá v modě, tak ESPčka jsou nové Arduino. Je to nejlevnější možná platforma s výbornou komunitní podporou,
u toho nového čipu OSP32 dokonce s výbornou firemní podporou, funguje tam Arduino vývojové prostředí, Arduino knihovny, je to prostě opravdu nové Arduino. Kdykoliv přemýšlím, jak něco doma potřebuji udělat, tak můžu buď to vzít to malé Arduino a pak k němu řešit konektivitu, protože vlastně dneska už ho potřebujete konektivitu, aby to buď to hlásilo něco do cloudu, že chcete, nebo aby to naopak pomůželo něco, co nechcete. No a když vezmu Arduino nebo jakýkoliv jiný čip, STM, nebo sama firma Arduino, nebo to je paní firma, vydali za těch posledních 10 let mnoho čipů. Zkoušeli to s Intelem, zkoušeli to s nějakýma armama, zkoušeli všechno možné. Měli různé duální procesory s Linuxovým stackem a tak dále. A to všechno je zbytečně složité. Ty ESPčka máte jako Arduino a konektivitu k tomu zdarma, Wi-Fi zdarma. Takže proto dneska mluvím o Espressif, protože to je jakoby nové Arduino. To, s čím chcete začít, když doma cokoliv chcete, nebo i v práci. Jo? Jako nejenom domácí, ale může to být i profesionální automatizace. Mí kolegové to normálně dávají. Takže proto Espressif, protože to je nové Arduino, je to o domácí automatizaci a tak dále. Teďka, já mívám ty slajdy, tento slide bývá poslední, na konci přednášky, ale já mám zkušenost, že nikdy nestihnu všechny slajdy během přednášky. Vždycky mě vyhazují, tak v půlce slajdu vypínají mikrofon a jdu další přednášky. Takže dneska jsem to dal jako druhý slide. Můžete se podívat na moje kontakty, nemusíte si je opisovat, protože už v tuto chvíli ta přednáška nebo ta prezentace je online. Na té mojí první adrese psthlík.cz/prezent, tam už je, takže to si můžete potom kdykoliv otevřít po této akci. Ale, co je dneska výjimečné, organizátoři se slitovali nebo něco takového a přidali mi ještě další hodinový blok v 17 hodin, protože tuší, že to zase nestihnu. A kdybyste si chtěli se mnou popovídat o tom, co tady nestihnu, nebo i o čemkoliv jiném, na Twitteru psali o elektromobilech, smyslu života a tak vůbec, tak v 17 hodin v místnosti A113 přijdu já, budu tam sám, asi. A budu tam čekat, jestli přijde někdo z vás, že bychom si mohli povědět, co tady nestihnu za 38 minut, a nebo cokoliv vás zajímá o Espressifu nebo o další věci. Takže tady jsou na mě ty kontakty, kde si můžete postěžovat, co jsem dneska zvládl. Máte tam web, na Twitteru občas něco vykřikuju, sociální sítě mám svobodné, netykám. Na blogu mám blog, který moc nestíhám. Jsem teďka velký youtuber, protože já jsem si všiml, že mimochodem na co říkám stránky, aby se nesmějete, až tam přesně to bylo požadavek na účastník. Smál se, když se přednáší si pokusí. Takže jsem teďka velký youtuber, protože jsem si všiml, že v nás jsou youtubeři, třeba povídanáci takoví, kteří mají miliony sledujících a tím pádem mají miliony dolarů a tím pádem mají příjem, který umožní nechodit do práce a bavit se natáčení těch filmů. No a to je přesně můj cíl, přestat chodit do práce a mít víc času na hraní si s těmi věcmi, takže jsem velký youtuber. Kdybyste se chtěli pobavit, podívejte se na ten kanál, budu tam dávat i věci, co dneska nestihnu a ukazovat. Mám spoustu nápadů, ale nemám čas to tam točit. No a poslední odkaz jsem přidával dneska v noci, to je odkaz na GitHub, kde mám nějaké věci přednášce z loňské přednášky. Je tu někdo, kdo byl na mé loňské přednášce? Takže já jsem loni ukazoval Wi-Fi ledový informační panel, se to jmenovala ta přednáška. A bylo to takových těch ledových pásí, kde každá dioda má samostatný jakoby kontroler nebo počítač, že dají se programovat zvlášť. A ještě o dalších displejích maticových 32x8 bodů. A vysvětloval jsem tady, jak to bude úžasné a rozdával jsem tady plošné spoje. I dneska dostanete plošné spoje, když počítač dokonce. A vy jste se všichni tvářili, jako že no, tak toto je to nejslabší, co jsem o tebe viděl, to je pěkná věc. A jakože jste tomu moc nevěřili, že to může fungovat. Takže já jsem vám dneska přinesl ukázat, jak to vypadá po roce. Hotový produkt toho, o čem jsem tady před rokem mluvil. Mám to v krabičce, je tam ten můj malý plošný spoj, je u toho ta matice 32x8 bodů. A na tom GitHubu je právě program, který vám na pár řádků ukáže, jak můžete na tom displeji, na tom ESPčku třeba začít zobrazovat čas. Je to opravdu na pár řádků. A pak už tomu prostě jenom nabalujete další věci. Vstáhnete si z internetu předpověď počasí, nebo třeba tady. Když se tady na střídačku teďka zobrazuje moje domácí teplota, takže teď je 15:10, to měl aktuální čas, synchronizovaný z internetu, nejsou tam nikde potřeba hodiny.
A toto je moje aktuální teplota u nás doma na jižní straně na slunci, což teď teda je asi zataženo, tak to nesvítí. Takže to jsem vám chtěl ukázat, že to nebyla ta loňská přednáška úplná hladina, že to takhle může vypadat. A na tom GitHubu je právě odkaz na ten zdroják, ze kterého můžete vyvíjet věci dál. Takže to je jedno překvapení, které jsem si pro vás chystal. A pak tady mám druhé překvapení, které vypadá takto. Jmenuje se to Lazy Grid Clock. A zkusím, jestli to bude fungovat. Je tam opět ten můj malý plošný spoj, který jsem tady minule rozdával. A co je nejlepší, to zkusím zapojit. Já teď si to používám čas té své dnešní přednášky, ale nevím, jak moc je to vidět. Ono záleží na tom vysoký jas. A tohle je strašně vtipné řešení, kdy je namotaný právě ten pásek z těch inteligentních diod. A je to naprosto bez spání, je tam namotaný jako had. A pak jednoduchým programováním si můžeme zobrazovat jakékoliv věci, třeba zase čas nebo cokoliv jiného. O tomto si můžeme promluvit právě v té místnosti A113 v 17 hodin. Už si nebudu krátit dnešní přednášku, už si budeme nás hájit. Nechávám to tu běžet jako inspiraci a je to opravdu postavené na tom plošném spoji, který jsem minule rozdal. A dneska vám ještě budu pár dát. A teď už teda k té dnešní přednášce. Co je dnešní plán? Chtěl bych vám říct, jaké máme novinky hardwareu, o Espressifu, jaké máme novinky softwaru, jaké nastaly průšvihy bezpečnosti za poslední rok. Pak bych chtěl rozbalit ten balíček s překvapením, co přišlo z Číny a odpovědi na dotazy, to už vím, že bude až v té A113 17 hodin. Espressive Systems. Je to, sami se nazývají world leading, jakože jsou nejlepší Internet of Things, na ten internet věcí, ale opravdu ty čipy se na to fakt hodí, protože kombinují v malinkém pouzdře kompletní Wi-Fi stack a mikrokontroler s dostatečným výkonem a pamětí na to, aby se s tím dali dělat ty malé blbosti. A hlavně cena. To stojí tak málo peněz, že to můžete rozhazovat. Nejlevnější už je tuším za 30 korun. Takže to můžete dát kamkoliv, nebo to i rozdávat. Je to prostě opravdu, ta cena opravdu zvítězí, když se rozhoduje, jaká technologie bude v budoucnu úspěšná. Tady máte krátkou historii toho, jak to šlo. V roce 2013 začali malinkým čipem pro tablety, v roce 2014 k tomu napadlo nabalit mikrokontroler a osamostatnit to. V roce 2016 zabalili k tomu i paměť a další věci do čipu ESP8286, ale zároveň vydali úplně nový čip ESP32, což byla úplná bomba. Byl to vlastně po 3 letech vývoje vlastně vytvořili něco, co mělo vyřešit všechny požadavky a stížnosti na ten 8266. Jo? Takže tam dali 2x víc procesorů, 10x víc paměti, 2x víc MHz, 4x víc GPU vývodu. Všeho tam dali moc a mělo to být prostě úplné řešení všeho. A o rok později to dokázali ještě celé integrovat i z externí paměti a s celou tou bižuterií okolo antény do jednoho jediného malinkého čipu. Takže ten ESP32 Pico, to je prostě 8x8 mm a tomu stačí dát už jenom anténu a nic víc a celé to funguje. Fantastická věc. A v letošním roce 2019 mají teda něco nového, o čem budu mluvit. ESP8266 byl původně obyčejný převodník k jiným počítačům, který měl vlastně ze sériového portu udělat Wi-Fi, aby prostě, když máte nějaký mikrokontroler, který nemá konektivitu, tak mu stačilo přidat tohle. Pak si lidé všimli komunita. To bylo bez dokumentace, bez ničeho. Komunita dokázala zjistit, co tam je za procesor, vytvořit k němu kompilér, celé to ovládnout, zpětně reverzní engineering, přeložit čínské nějaké nesmysly do angličtiny. A opravdu se to rozšířilo díky té drtivě nízké ceně. ESP8266 je dneska úplně všude. V praxi to bylo, jak říkám, uzavřené SDK. Existovaly 2 verze, celou dobu existují 2 verze, bez operačního systému, s operačním systémem, slabá dokumentace, to jsem všechno teďka vlastně říkal. CPUčko nesmíme zdržovat v našem programu dlouho, pak se to celé resetuje, protože nestíhá běžet Wi-Fi stack. Je tam málo paměti ve skutečnosti, málo vývodů. Já jsem se vždycky smál, že ESP má jenom 1 ADC, když to Arduino má 8. I 20 tam není hardwareové vývody. ESP32 to mělo všechno vyřešit, to znamená, Číňané se chytli za nos, nebo ta firma Espressive. Od začátku to bylo kompletně open source, od začátku byla dokumentace nemožná, od začátku to vyvíjeli na GitHubu. Rovnou šli do Free Ethosu, což na 2 jádře má smysl, protože potřebujete tam vlastně systém, který za vás řídí ty procesy.
je tam mnohem víc megahertz, je tam obrovské množství paměti, všeho tam má, je tam hardwareové šifrování, hardwareové zamykání dokonce té paměti, takže to můžete dát do průmyslu, aby vám sami neukradli ten váš program, to vaše intelektuální vlastnictví. Má to zase mnohem lepší slim-more, je tam speciálně nízko ULP, ultra low power, jakože tam je další procesor, který běží vedle hlavního procesoru, který nežere už skoro nic. Hlavní procesor spí, ten malý procesor měří data, pamatuje si je, probouzí velký procesor jednou za čas. Opravdu špičkový čip. Navíc tam přidali Bluetooth, úplně zadáno tam přidal Bluetooth. A je tam ještě vlastně ethernetové rozhraní, CAN sběrnice, infračervené rozhraní, nebo příprava na infračervenou, je tam přímo v tom alp senzor, tak to reaguje na magnetické pole, přímo ten mikročip. Je to prostě úplně řešení úplně všeho, fantastická věc. A tedy tvrdili, že to nebude, jakoby, že to bude na jinou třídu řešení, říkali. Toto nebude náhrada 8266, toto bude na jinou třídu řešení, bude to stát jiné peníze a tak dále. Ve skutečnosti ta cena klesla úplně neuvěřitelně, já jsem poslední kupoval za 2,45, to je 60 korun, teď poslední 32, takže už ta 32 je v podstatě zadarmo. Mimochodem, smysl této přednášky je říct vám, už nikdy do žádného designu nepoužívejte 8266. Já jsem se volání tu chybu udělal, tady v tomto je 8266, říkal jsem si žádný problém, to bude jenom zobrazovat na displeji, tam nepotřebuju dvou jádro na 240 MHz. Jenže, pak jsem si řekl, že to musí komunikovat se servery v internetu, třeba nastavování počasí, a dneska je všude toto posol. Dneska je všechno šifrované, vynucené šifrování. A šifrování na PC se vám nezdá, že by to nějak vadilo, že tam musíte být pro toto posol, místo toto. Ale na tady tom mikrokontroleru maličkém to zabije veškerou volnou paměť. Tam je normálně asi 42 KB volné paměti, ale ne. A jakmile zapnete šifrování, tak to si vezme 2x16 KB na buffery, na ten paket, který to musí rozšifrovat, na ty klíče a ty smysly. Takže vlastně ze 42 na nás zbývá asi 10. A pak ještě druhý řebíček do rakve, oblíbil jsem si JSON, což je vlastně javascriptový způsob, jak posílat strukturovaná data. To je jako vypadá strašně elegantně, textový zápis, prohlížeč tomu přímo rozumí, všichni tomu rozumí. Akorát když té věci řeknete Arduino JSON knihovně, ať to rozbalí v paměti, tak to zabije těch zbývajících 10 KB, to je problém. Takže já jsem vlastně tady neustále narážím na málo paměti. U dobrého displeje narážím na málo paměti. Takže prosím vás, nepoužívejte 866, do všeho dávejte minimálně tu 32, anebo letošní překvapení. NSPčka se za tu poslední dobu rozšířily úplně masivně a jsou naprosto všude. Používají se úplně na všechno možné. Já jsem třeba před lety jsem tady říkal, vidíte, že jednoho dne z toho budou dělané nové 3D tiskárny. Jakože ten mikrokontroler v 3D tiskárně, kde je normálně Arduino, a pak tam chybí konektivita, takže někoho napadne dát tam SPčko. Byl jsem kvůli tomu dokonce i průšu osobně ve fabrice a říkal jsem, kdyby se dali SPčko, no, my už to máme vyšlané jinak. Teďka už o tom můžu mluvit, protože před 3 týdny vydali novou tiskárnu, kde už je vidět ten jejich nový hardware, co jsem před rokem a půl ještě nemohl zmínit. Takže přešli na nějaký ARM, ale aha, zase chybí konektivita, tak tam mají konektor na ESP, který tam zasadí, aby získali tu Wi-Fi vlastně za ten $1,50. Takže u průší jsem nepochodil, ale někdo jiný portoval Marlin, což je firmware, který řídí 3D tiskárny právě na ESP. Takže z Číny nebo nějací něčenci můžou opravdu stavět 3D tiskárny s vestavenou konektivitou tím, že tam dají jedno ESP. A to je jenom taková drobnost. Jinak se to používá opravdu. Třeba viděl jsem, takhle vypadají třeba, můžete koupit ESP Copter, je stavebnice, jakoby komunitně nebo open source vyvíjené kvadrokoptery. To znamená, vybírá se někde na Kickstarteru peníze a pak to můžete jakoby celé hackovat. Není to, že s tím hned vítáte, ale můžete si na to psát vlastní firmware, vylepšovat a tak. Takže se to uplatňuje, nebo jsou hračky, staví se jakoby ruční, bývají v konzole vlastně, tak herní konzole od Sega a od všech těch firm, tak vlastně dneska to lidi staví, tak to je zase nějaká komunitní verze, nebo jak to říct, toto je taky Android vlastně v krásné krabičce, vedle to někdo postavil vpravo vlastně totéž, ale sám, že si vzal displej postavit. Čili když jsou tam emulátory do mobilních počítačů, to jsem vůbec netušil, že tam funguje. Takže tohle všechno je dneska možné. Nebo
dneska je trh zaplavený takzvanými chytrými žárovkami, a chytrými vypínači a chytrými dalšími věcmi. Pokud je tam Wi-Fi, tak na 99% vevnitřku ESPčko. A co je ještě lepší, na 90% to půjde hacknout a nahrát na vlastní firmě. Takže můžete normálně, a to se prodává všude, to je normálně třeba v Alze nebo ve všech možných obchodech. Normálně si koupíte chytrou žárovku a doma odděláte kryt, najdete tam ESPčko a nahrajete si tam, co potřebujete vy, aby to neovládala nějaká čínská velmoc nebo někdo jiný, ale abyste to měli prostě pod kontrolou. Takže já si myslím, že největší chyba je stavět domácí automatizaci skupovaných věcí. Vy to vlastně ztrácíte kontrolu nad svým vlastním domem, takže byste klíčky vyvěsili prostě schránky. To není dobré. Takže když stavit domácí automatizaci skupovaných věcí, tak vždycky dám přehrát firmware na vlastní. A nebo to postavit celé, jak vám ukážu. Co se ukazuje dál, co přímo firma Espressif tlačí, našel jsem knihovnu nebo projekt na rozpoznávání hlasu, jmenuje se příznačně Skynet, kde viděl Terminátor a tak ví. Dokonce to funguje na SQ886. To je velká věc, protože nejsou normálně k dispozici knihovny, které by rozpoznávaly hlas. Všechno to je, jenom se tam pořád mluví, skutek vytajovaný, tady byla přednáška o Mozilla, že sbírá hlasové vzorky a Google to má v cloudu. Všichni to mají v cloudu, že vy nechcete, aby do cloudu odcházelo to, co si doma povídáte s ženou nebo s někým jiným. Vy chcete, aby to bylo doma a rozpoznali se to na vlastním hardware. Rozpoznávání obličeje, to je úplně neuvěřitelná věc. Že to výkonově, já tady mám, jestli to teď přepneme, já tady mám normální věc, která se jmenuje ESP32 CAM. A to je ESPčko. ESPčko je. Zhora kamerka, nevím, jestli to je VGA rozlišení. A to normálně dokáže rozpoznat obličej. Opravdu to funguje. Tam si nahrajete firmware, který je přímo v příkladech Arduino IDE, si tam nahrajete firmware a to rozpoznává až pod obličej. Já vůbec nechápu, jak to udělá. To by měli potřeba přece neuronové sítě a tisíce MHz a všeho možného. A tady to normálně funguje prostě v tom ESPčku. Takže to je fantastická věc, je dneska možné všechno s tím udělat. Povíme si teda krátce, co přímo ta firma má vlastní, firma Espressif má přímo vlastní development kit pro zvuk, ESP-ADK, audio development kit, má vlastní vývojový kit pro rozpoznání obrazu ESP-AI. Tady tohle byl čínský klon toho téhož, ale ESP-AI vypadá jinak, já vám ukážu jak. A taky má celou vlastní smart platformu. Mají Smart Light, Smart Button a Smart Plug. Ten Smart Plug, nevím, jestli nemám to od nich, to se pak na to můžeme podívat se až v té A113, to teď nebudeme řešit. A toto teda vyvíjí přímo ta firma Espressif, ale samozřejmě na AliExpressu se doslova roztrhl pytel s klony, s všemožnými klony, všeho možného, takže třeba takováto vývojová deska, jo, to je zase ESPčko ze spoda, dokonce dneska bez plechového krytu, a zhora displej, OLED displej, malinký. Taková malinká věc stačí, tam je dokonce USB-C konektor, taková malinká věc stačí, aby to už něco stahovalo z internetu a zobrazovalo. Je to jak krabička od základu. Nebo tady, tohle je docela vtipná věc, zase ESPčko, a tady máte VGA konektor a tady máte PS2 konektor, jestli si ještě pamatujete na klávesnici. Tohle to samotné, když se do toho nahraje hodně firmware, což píše nějaký Francouz, funguje jako terminál. Normálně to ESPčko je tak rychlé, že dokáže bitbankingem vytvářet VGA obraz o slušném rozlišení a spoustě barev. Takže tomu přímo připojíte VGA monitor analogový a na vstupy připojíte klávesnici a myš a on to ještě zvládá emulovat ten PS2 sériový protokol a tím pádem to vlastně funguje jako jednoduchý terminál. Opravdu zajímavá věc. A takovýchto desek je na AliExpressu prostě tisíce, takže můžete si vybrat cokoliv za pár dolarů a hned začít vyvíjet. No a jak jsem říkal, je záplava těch hotových řešení, těch chytrých žárovek a chytrých věcí, tohle je prostě, to jsou stovky. Jenom když to člověk opravdu chce koupit, tak je dobré podívat se do alternativních firm, o tom budu ještě vlastně mluvit. No a tak, jak jsem říkal, nepoužívejte už tu 826, vždycky narazíte. Řeknete si, to bude jenom brika diodu, to bude v pohodě, ale jakmile tam dáte nějaký ten, buď to HTTP, nebo obecně šifrování, a nebo se začnete hrát třeba s tím JSONem, dojde paměť, a pak čtu na Twitteru pak takové, jakože ta 826 není moc stabilní, je to padá. A to je jenom špatná práce s pamětí. To je systém právě, když tam není jakoby, že to hodí kernel panic, jak na model smrt ve Windows, nic takového, to prostě restartne. Takže vám se zvenku zdá, že to nevydrží běžet díl než 2 hodiny.
ale ve skutečnosti si vezmeš, zapněte tu malou paměť a pak si to ze zoufalství restartuje. Takže 826 nemá špatný hardware, jenom špatní programátoři překračují. Tomu se vyhnete tím, že dáte 30 hodin, anebo něco jiného. Tady mám pár fotek těch řešení přímo z Číny, těch jejich hlavní, toto je ta SPI, kterou mají to je vlastně hardware, stejně s tou kamerou, a to je softwarový kit. Jo, tady je to vlastně, to jsem ukazoval, jsem vizualizuje, takže toto je ta čínská kopie za... Teď to mají v akci, teď to budu kupovat, když si koupím dvojku, za to nemůžu, že to je rodné. První stál 7,50, druhý stál jenom $5. 11. má AliExpress, a teď dám nějakou snažíš prodává něco. 11.11. Číňané mají rádi pěkné datumy, z nějakého důvodu mají rádi čísla. 11.11. 4.11. dáme sledit na AliExpressu. Takže to bude pod $5, to znamená pod 130 korun. Kupte si to. Tady je jejich vývojový kit na rozpoznávání hlasu. Zajímavé je, že to má směrové mikrofony po obvodu a funguje to tak chytře, že vlastně, když to zachytí klíčové slovo z určitého směru, tak to potom použije ostatní mikrofony na potlačení šumu. Takže když třeba v místnosti mluví dva lidé naproti sobě, té věci, a ten jeden vykřikne to správné klíčové slovo, tak ten druhý potom může mluvit, nebo tam třeba hraje rádio nebo televize. A on ty ostatní mikrofony použije vlastně k odečtení toho šumu v podstatě a poslouchá jenom vás. Tak to fungují i ty řešení od Google, Alexa, no ti tři velcí, jak to mají, ty sledovací zařízení v domácnosti. Tak tohle je vlastně domácí řešení jo? Což je moc dobře. No, tady mám potom nějaké obrázky toho, jak jsem to přímo na AliExpressu udělal screenshot. Tady byla akce, že to ASPčko s displejem byla za pouhý $1, to bylo super, to mám taky doma. Tohle je zajímavá věc. Firma Sweet Studio v Číně, což je taková open source pěkná firma, vyrábí hlavně plošné spoje. My je známe jako hlavní výrobce plošných spojů, ale ve skutečnosti dělá celý hardware. Tak tady vyvinula takovou krásnou destičku s novým procesorem RISC-V. Mluvím o tom proto, protože jsem to na Linuxu řekl špatně, tam jsem řekl, že to je STM, ne, tohle je GD32 VF103, úplně nový procesor s otevřenou instrukční sadou. Velmi zajímavá věc, možná, že budoucnost. Ale všimněte si zase, neměli vyřešenou konektivitu, tak prostě doprava přilepili na plošném spoji SP. Takže tady je to SP vlastně v tom původním smyslu, kdy pomáhá dodat Wi-Fi konektivitu čipu, který design má. Novinky software. Říkal jsem, že mají ty krásné vývojové kity, Crossbook, ADK, obraz, AI, mají taky Azure IoT kit, speciálně, Alexa SDK, Google Cloud SDK, Apple HomeKit SDK, čili můžete se napojit s ESPčkem na všechny ty hlavní providery cloudových řešení. Mají vlastní platformu Smart Home a k ní jako aplikaci mají Smart Applications pro Android. Nic z toho jsem neviděl, to vám jenom říkám, abyste věděli, co se děje u nich, ale nevím, jestli mi to tady používám. Pro nás je důležité jako pro bastiř nebo programátory ESP IDF, což je ten jejich hlavní SDK pro vývoj na ESP32. Ten dosáhl teďka před pár dny verze 3.3 a konečně je to verze LTS, Long Term Support, čili něco, co dlouho vydrží beze změn. Mluvím o tom proto s takovým důrazem, protože já jsem pro SPIDF, což je vlastně postaven nad FreeRTOSem a je to takové to nižší programování než v Arduino IDE, je to o úroveň níž. Já jsem v tom programoval nějakou větší aplikaci ve verzi 1.5 a během programování té aplikace vydali verzi 2 a tam to prostě nešlo nic kompilovat, tam to neběželo. Takže oni to API jakoby měnili a bylo nešikovné, že jste to psali a lámali tu zpětnou kompatibilitu. Ta verze 3.3 slibuje jakoby dlouhodobou podporu, čili pokud něco napíšeme pro verzi 3.3, mělo by to chvilku běžet. Vydržet několik let běžet. Beze změn. Pak tady máme SDKčko v té verzi NOS, to znamená jako bez operačního systému. A to se používá při programování na 8.2.6. Vy to pravděpodobně nepoužíváte, to je hodně nízkou rovinu. Ale nad tímto SDKčkem jsou postavené všechny ty vrstvy typu Arduino Core pro Arduino IDE, MicroPython, který taky na tom běží, Node MCU, Lua, JavaScript je tam nějaký, Basic je tam nějaký. Na ESPčku běží spousta skriptovacích jazyků a nějaké kontrolované a to všechny běží na tady tímto SDK. Zajímavé u toho vydání SDK 3.0.1 je, že to nikdo nepoužívá, protože tam mají tolik jakoby regresí, tolik chyb
nebo chová se to o tolik jinak, než předtím roky používá verze 2 něco, že všechny projekty, které se pokusily na verzi 3.3, se rychle vracely na verzi 2 něco. Třeba Arduino Core se ve verzi 2.5.0 vydalo, se postavilo na tímto SDK. A ve verzi 2.5.1 už rychle couvli na SDK 2.2, protože to normálně některých těch ESPčkách z nějakého důvodu neběželo. Neznám detaily, třeba Arduino Core nesledují moc. Ale všiml jsem si, že s tím byly problémy a že dneska, když nainstalujete Arduino Core aktuálně ve verzi 2.5.2, což je to, jak programujete ES826 v Arduino IDE nebo třeba v Platform.io a tak dále, tak tam máte normálně na výběr. Standardně se používá SDK 2 a pak je tam něco jako beta nebo test nebo opatrně a je možnost opatrně zvolit tu verzi 3, ale na vlastní nebezpečí. Je to zajímavé, protože ta firma Espressif se snažila, aby ta trojka byla lepší, aby uvolnila víc paměti aplikací, tím, že přesunula něco zase někam jinam. Ale ve výsledku jsou s tím nějaké problémy. Mimochodem Node MCU, což je Lua, kterou protěžuju už několik let, je postavená teďka aktuálně na verzi 3, v září vyšlo to Node MCU verze 3.0, protože je na SDK 3.0 a tam vytváří, že žádný problém není. Já s tím nějaký problém mám to otevřený bug report, oni říkají, že to asi mezi klávesnici a židlí, to jsem ještě nenařekl čas. ES826 Core je to napsána právě na verze 2.5.2, o které jsem mluvil, a taky vyšla nová verze ESP32 Core, což je zase postavené nad tím IDF, právě pro lidi, co rádi dělají v Arduino IDE, a to má verzi 1.0.4, takže tam je taky dobré, že to je konečně ta verzi 1. Já vlastně ještě před rokem, když jsem navrhoval ten displej, tak já jsem si tady ještě jakoby v uvozovkách nemohl dovolit jít rovnou do 32. Protože zatímco softwarová podpora té 8.2.6.6 už je perfektní, a před rokem byla perfektní, tak ta 32 byla ještě nezrala. Oni byla ještě Arduino Core 0.9 něco. SPID 2 něco. A bylo to pořád, tak ještě jsou tam pořád neduhy. Kdybych vám řekl, že ještě teď i v té verzi 3.3 nebo i v tom Arduino Core 1.0.4 jsem našel nějaké chyby. Takže je to takové, může to tam na něco ještě malého narazit, ale je to rozhodně cesta do budoucna. Je mnohem lepší počkat měsíc, než opravit chybu v SDKčku, než zjistit za měsíc, že jste narazili na limit paměti a konec. Dál už přesto nejde. To je nějaký screenshot z jejich webu, abyste viděli, kolik mají krásný věc. Pořád ten Espresso, protože jsem si uvědomil, to Espresso jsem tam. A teď ta novinka programování, to jsem vlastně nakousl před chviličkou. Vyšla nová verze Node MCU, verze 3.0, je to zásadní verze, protože zpřístupňuje ve verzi Lua Flash Storage, což je strašně zajímavá věc. U toho 8.2.6 máte málo paměti, to jsem řekl. Ale když tam máte skriptovací jazyk, ať už Lua, Python, JavaScript, Basic, cokoliv, tak máte té paměti ještě 3x méně, protože tam musí být ten interpreter toho skriptovacího jazyka a ten sám potřebuje paměť, aby bral od vás ty řádky textu, překládal bytecode, úvoly, překládal je a vykonával. Takže tam máte strašně málo paměti. A u Node MCU se jednomu člověkovi z Anglie, který je v důchodu a je to úplně dobrý člověk. Mluvím o tom, protože loni jsem říkal, že furt nemá čas, on doma spravoval nějaké plumbing, nějak dělal instalatéra. A když má všechno hotové, a vrátil se k programování a povedla se mu skvělá věc, dokáže spouštět Lua kód přímo z romky. To znamená, jak je v té, ve flash paměti, ale vlastně oni ho nenatahují do paměti a nespouští v paměti. Oni ho spouští přímo prostě tam, jak je. To znamená, že to nezabírá volné místo. Takže v Node MCU Lua ve verzi 3.0, když máte aplikaci flashnutou Lua Flash Storage, což já pořád jsem ještě nedokázal tam přejít, tak máte spoustu volné paměti. Říká se, že už tam normálně fungují šifrované věci. Takové toto TOLOSO, MQTT přes TOLOSO. Že už to tam prostě jde. Že díky tomu spouštění kódu mimo paměť, mimo RAM, je možné mít dost volné paměti na to šifrování. Tak to je jenom na okraj. Zároveň zmíníme MicroPython, který tady spíš budou znát všichni na rozdíl od Ruby. MicroPython je portovaný na ESPčka oficiálně, to znamená, když jdete na stránku MicroPython, tak je tam ESPčka jako jedna z platform. Když to uvidíte, tak samozřejmě píšou, já nevím, kolik lidí pracuje na tom MicroPython. Tu na té Lue pracují tak 1,5 dobrovolníka a ten jeden dobrovolník si ještě stěžuje, že a tak to je tak těch pobytných projektů. Většinou tak je. Na tom MicroPython je možná víc lidí, to nevím. Každopádně tam navazují na ten samý memory problém. To je úplně jasné, to prostě nejde o šíbit. To je SP8.6.6.
To znamená, že tam se taky obecně doporučuje radši na 32, ale i na té 32 bylo málo paměti, těch 512 KB. Tak to vyřešili Vyšácky a ESP32 má přímé adresování externí paměti, to znamená, že můžete dát venku na sběrnici paměťový obvod a on je přímo v adresovém prostoru té 32, takže s ním pracujete jako s pamětí, on je to pomalejší, že to je ven přes SP sběrnici. A ten MicroPython umí tuto externí paměť používat. Takže díky tomu, že máte ESP se 4 MB RAM, nebo v těch obchodech bývá napsané 32 MB, což je tež, jenom se nenechá chytat. Třeba tady té kamery, kterou jsem ukazoval, jsou právě 4 MB externí RAM. Logicky, tam se musí uložit celý obraz z té kamery, celý ten snímek, aby se mohl analyzovat, jestli tam je něčí obličej. Možná několik snímků za sebe, porovnáme. Takže ten MicroPython si může přímo a výborně pracovat. To znamená, pokud chcete zkusit MicroPython, vezmete si 32 a vemte si destičku s tou externí RAM. Potom byste neměli narážet na ty neustále paměťové problémy. Ještě zpět k té OLED. Já jsem tady nikdy nebyl schopen předvést nějaké jednoduché klikací prostředí. Zatímco třeba JavaScript, když nám flashnete, nevím, Esproidu se ten projekt jmenuje, tak vám hned naběhne webový editor, webové rozhraní, všechno webově krásně funguje, tak u OLED to chybí. Tam naběhne terminálový řádek, který musíte ovládat přes serverové rozhraní. Tak teďka jsem vám si upozornil na projekt Chili Pepper, což nějaký člověk naprogramoval webové rozhraní, kde dokonce přes prohlížeč, přes nějaký plugin systému je možné přímo programovat ESP-čip 32. Velice pěkně, má tam spoustu krásných příkladů na čtení joysticku a na milion věcí, takže to je velice pěkné, ten Chili Pepper zkuste, pokud máte 32 a chuť zkusit něco programovat vůle. A ještě tu mám včerejška doplněný odkaz na NodeMCU tool, protože já jsem normálně používal nějaký NodeMCU Apollo.py jako Python a s tím mám nějaké problémy, tak mi řekli, používej tohle. Takže to jsem hned zahrnul, kdyby někdo měl taky problémy, můžete zkusit tohle. No a pak je ještě zajímavá věc o tom TinyGo a Rustu. To jsou vlastně jakoby moderní, kompilované jazyky dneška. Pavel Tišnovský to má krásný seriál o Rustu, měl článek a o Go, tam mám myslím celý seriál. Pokud vás to zajímá, je to velmi zajímavé. Rust je vlastně přímo z dílny Mozilla, nebo jednoho z lidí od Mozilla. Je to takové jakoby lepší C, kde by člověk neměl dělat takové ty klasické chyby, co jsou v C, takové ty divoké pointery a šání dovolené paměti a tak dále. A Go je zase jazyk, který vymyslel nějací lidé v Google, mám pocit, a strašně dobře si něm píšou vícevláknové aplikace a síťové věci vůbec, ale je to univerzální jazyk. A oba jazyky dneska samozřejmě lidi chtějí ve svém oblíbeném jazyku chtějí dělat všude, i na tom ESPčku. Takže teď bude možné používat TinyGo, což je nějaká zmenšená verze, a i Rust díky nějakému LLM, backendu. LLM je kompletní celá struktura pro překlad zdrojáků na binárky na různé platformy pro ESPčku. To je teďka ve vývoji, ale je to možná, tak to zmiňuji, třeba to bude za půl roku už použitelné. Hotové firmware. Pokud vás nezajímá programování a stejně chcete postavit domácí automatizaci, existují minimálně 2 velké projekty právě na to, že si v obchodě koupíte chytrou věc, okamžitě rozšroubujete, napíchnete se na ty programovací piny a nahrajete tam. Známější je asi Kasmeta, která má podporu na neuvěřitelné množství zařízení. Jakože výrobku. Já jsem tohle jsem napsal někdy 4. října jsem chystal tuhletu verzi, tento slide, a podíval jsem se na stránku Rasmoty 479. Druhý den jsem to někomu ukazoval a říkal, kdy jste dělal? Protože dneska už mám 482. Přes noc přibyla podpora 3 zařízení. To znamená teď, po měsíci už tam bude přes 500 zařízení. Takže prakticky jisté, že to, co koupíte, tak tam budete moct flashnout. A ještě existuje ESPurna, což je asi nějaký Španěl, nebo minimálně španělské slovo, tak ten vyvíjí v podstatě totéž, taky tam je vlastně všecko připravené na klikání, na benedové rozhraní, umí to Qt, všecko to umí. Zkuste si to, je to zajímavé, protože to opravdu kdo nechce s ničím se programovat a chce třeba jenom nakoupit žárovky, zásuvky a tlačítka, nahrnout tam něco a pak to celé naklikat do své domácí sítě, kdy na Raspberry běží Node-RED a celé se to prostě propojí a naraz to celé funguje bez práce. Nic pro mě, já si to radši na programu sám. Teďka něco k bezpečnosti. Ku podivu už i ESPčkou se nevyhýbají průšvihy z bezpečnosti. Loni v září praskl nějaký útok, který se jmenoval Crack, kdy bylo možné dostat se,
už nevím přesně, to je tak dávno, že už to nepamatuju, ale bylo možné něco provést. A zajímavá věc, že přestože to Espressif opravil ve svém SDKčku poměrně svižně, za několik týdnů nebo měsíců, tak trvalo mnoho měsíců až let, než ta oprava prosákla z SDK do těch projektů, které nad těmi SDK staví. To znamená třeba ta Tasmuta, anebo třeba Arduino Core, ve kterém programujeme, když děláme Arduino, tak tam tu opravu několik dlouho měsíců neměl. To bylo loni crack, který už opravený asi bude. Ale teďka před pár týdny Matteus Garbellini objevil hned 3 různé díry ve Wi-Fi stacku, který je mimochodem jakoby uzavřená věc těch Číňanů, do které není vidět, aby nikdo neukradl zase vlastnictví. Takže když tam najde chybu, musí si čekat, až to opraví ta firma. Dostal to CDčka ty chyby, je to strašně srandovní, ta první 586 způsobí pád toho zařízení. Vtipné je, že se ty pakety, ty poškozené pakety, dají injektovat z jiného ESPčka. Takže vy můžete mít útočící ESPčko, které zabíjí ostatní ESPčka na poli, jakože mezi námi. A ty další CDčka, to je, že ukradnete celou session, ale toto je nějaké to šifrování Enterprise, které tady asi nepoužiju. Nevím, jestli to mám tady náhodou použité, ale doma to Enterprise šifrování nepoužíváme, takže my doma používáme většinou VPA a to je bezpečné. Tady je popis toho, jak to hackl, nevím, jestli už jsou opravdu, před měsícem ještě nebyly opravdu. A zajímavá věc je, že i proděravili, prostřelili všechno to šifrování, které je vestavné v ESP32, takže, jak tam jsem říkal, tam je Secure Boot, že tam je celá ruka šifrovaná s vaším programem. To všechno je možné prostřelit, vyčíst. Nějaký člověk pod přezdívkou kontaktoval firmu, že to mají, a oni řekli, že to nejde opravit. To je prostě chyba hardwareového designu. Takže není to tak bezpečné, jak se zdá. No a teďka si můžeme konečně rozbavit tady tu novinku, co mi poslal John, co nám teda dá, tady vidíte, jo, originál na moje jméno, slavnostně, ještě sáčku. Tak, tada, a tohle prosím, vypadá úplně stejně jako všechny předchozí lističky. Což může někoho zmást. Ale ve skutečnosti, můžete pustit oba obrazy, ve skutečnosti je tam úplně nový čip, úplně z brusu nový čip, který se nečekaně jmenuje ESP32-S2. A právě, že to nepoznáme, že vypadá všechno stejně. A já to trochu předběhnu. Hlavní výhoda ESP32S2 je, že má USB, má vestavené USB, což je fantastická věc. Žádné ESP nikdy nemělo a pravděpodobně to všichni chtěli. Bohužel, když ta destička přijde, tak si říkáte, že si tam dostali nějaký podvrh, protože tady je převodník, tady někde, je převodník z USB na seriál. To znamená, že tady v této revizi toho čipu je to USB varné. To jsem možná neměla říkat, že jsem zkazil překvapení. Ale prostě na té desce není poznat, že to je to nové ESPčko, protože ještě nevyužívá to svou hlavní výhodu. Ale to vůbec nevadí. Máme to úplně nový čip. A teď v čem je vlastně lepší? Má více vstupných výstupních pinů. To je neuvěřitelné, ale těch 37 pinů u ESP32 bylo málo. Takže těch je 43. To je skvělé. Ovšem druhý řádek přináší brutální šok. Ztratilo se jedno jádro. ESP32 má dvojádro, teď je to jenom jedno jádro. Ale novější hardware, je to LX7, předtím to bylo LX6, to jádro navrhuji někde v Anglii, nevím, to jsem se přesně, co je tam lepší, jenom, že to je lepší. Jakože, chápete, rychlejší, úspornější, takové ty marketingové řeči, ale není to porovnané s čím, takže neznám číslo. Zůstal tam ten ultra low power procesor, to je ten, co hlavní procesor může spát, tady ten měří. Zmenšila se paměť. Další úplně nečekaná věc, 512 KB šli na 320, nechápu. Zmenšila se romka. Zůstal tam ten čip reálný hodin, který má u sebe vlastní paměť. Zvětšili rozsah pro externí paměť až na 1 GB. Wi-Fi zůstalo stejné, má tam novinku s měřením TLF, nestihnu už říct. Přibylo kapacitních senzorů, to je zajímavá věc. Původně tam bylo 10, teď jich tam 14. Já jsem si říkal, proč přidali 4. A pak jsem si představil, že když sedí slečna pokladní, tak těch 10 stačí na číslice 0 až 9.
Ale potřebujete tam ještě plus, minus, děleno a enter byste potřebovali. Na to podle mě potřebujete ty 4 další. Protože celý ten čip vypadá, kdyby byl určený do nějakých takových zařízení, jak kdyby do terminálu nebo do nějakých pokladen nebo do něčeho podobného. To znamená víc kapacitních spínačů, sběrnice jsou tam všechny, jak jsme zvyklí, SPI 20, všechno tam je, ale novinkou je paralelní LCD rozhraní, takže přímo připojíte displej. Zase to vypadá, jak to bylo pro pokladu nebo co. Je tam kamerové rozhraní, takže to může třeba být ve zvonku, vidí vás to, to je dobrá věc. A je tam ta novinka, je tam full speed, USB. To znamená, že ten čip půjde nejspíš brzy programovat z počítače bez toho nutného USB seriál převodníku, který tam bývá buď to jako samostatný čip, nebo musíte mít zvlášť. Tady je vnitřní zapojení. Plusy. Sepsal se pro vás plusy. Nové CPU by mělo být lepší, nevíme v čem. Víc externí paměti potenciálně by mělo být dobré. Time flight měření pravděpodobně bude vhodné pro přesnou lokaci třeba v budovách, kdy on je schopen změřit u běžného Wi-Fi signálu, vlastně kde jste, jenom podle toho, jak dlouho k vám ten signál letí. Přibylo pinů, přibylo rozhraní, další rozhraní a přibylo to rozhraní. Ale máme tu i minusy. Je tam méně RAM, což může být smrtící, nevím, jak se s tím pohrajeme, protože už u té ESP32 normálně je asi 260 KB free. Pokud teďka ubrali 200, kolik tam bude mít? 60? Doufám, že ne. Jedno jádro, to je strašně zajímavé. Vrací se ty problémy ESP826. Nemůžeme si moc dlouho počítat ty na milion míst, protože by mezi tím spadl Wi-Fi stack. Musíme se zase vracet zpátky, nechávat systém těch 20% CPU času, aby stíhal udržovat Wi-Fi spojení. Úplně odepsali Bluetooth, to je zajímavé. Pravděpodobně, protože se jim to za 3 roky nepovedlo nasoftit, aby to dobře fungovalo. Ztratil se Ethernet, cache, senzor a nevím co všechno. A to USB teda nefunguje. Já jsem to, někdo byl zklamaný, že jsem to řekl tak škaredě. Já mám prostě předprodukční vzorek. Ještě vidíte, že musíme číslo Pixel 189. Až to půjde do produkce, samozřejmě to USB bude spravené. To je jenom jako zajímavost, že tady se nedá to USB vlastně vyzkoušet. No a nakonec jsem ho teda stihl. Takže děkuji za pozornost, aby si ho vydovat. A zvu vás do té místnosti A113 na 17. hodinu, což bude někde asi tam, u vchodu, si myslím. A tam budu sedět sám a čekat, jestli někdo z vás přijde. Máte nějaké otázky? Jestli se tam vlezem. Říkám, já tam budu sám, v první řadě si můžu sednout. Další otázky? Tak platí, že kdo dřív přijde, tak ten má místo. Se vystrašil, oni nemají otázky. To je SPčko s tou kamerou, ono nemá USBčko, že jo? Nebo má? Na jestli jenom zopakovat kvůli záznamu, jestli má SPčko kameru, kvůli záznamu. Ano, tady tato destička opravdu nemá USB. Ale já si to nevšiml, protože já mám všechno programovou přes svůj převodní zadování. Tak ještě máme prostor pro 2 otázky, jaké si máte. IPv6 je plně podporováno, je to vlastně softwarová záležitost a v tom ESP IDF verze 1.0.4 už je IPv6 normálně, všechno v pořádku funguje. Takže z toho mám také radost. IPv6 o tom asi nemusíme vůbec uvažovat, tam to asi nebude místo, ale říkám, zaměřujeme veškerý vývoj na tu 32, případně na tu 32S2. Mimochodem její hlavní výhoda pravděpodobně bude nižší spotřeba. Je možné, že ubrali tu jádro proto, aby ušetřili spotřebu. Že ta 32 asi popila a dělala hodně elektřiny. Takže to může být rozumný kompromis mezi tou 826, která už nestíhá, nestačí, a 32, která je mocná, ale hodně žere. Bude teď 32S2, takový zlatý kompromis, na který bude jednoduché přejít z té 826 a bude to dělat všechno, jak má, ale lépe a nebude to paradoxní. Nějaký dotaz, prosím? Jaký má smysl HTTPS, když tam jsou dané ruské certifikáty a je možné objevit Zopakuju pro záznam, jaký má smysl HTTPS. Ta otázka je špatně položena. Tam nejde o jaký má smysl, ale že není možné přistoupit k datům, které nejsou dneska dostupné přes HTTP. No, dnes už není, všechny servery nuceně přešly na HTTP.
Takže dneska, když člověk chce šáhnout tam pro předpověď počasí, nebo na ty cloudové služby, nebo všude, si myslím, že je to všude vynuceno. Takže my jsme to byli jakoby dotlačeni. Já jsem na tu diskuzi vždycky říkal, na co mám to jenom v domácí síti. Vždycky se nám snesla stožka z jejich křiků. Jak říkáš, tím, že není možné ověřit ten certifikát, tak tam klidně může být ten útok jmén komunity. To je chybí. Ale prostě je to vynucené. Musíme se přizpůsobit, aby nás vůbec Takže ještě byla nějaká otázka? Ano? Je to značení, která napovídá, že ta verze 2S, která je na stole, takže je další data. No, jak jsem předváděl s těma rozpaženýma rukama, tak to je v podstatě krok zpátky trochu, ale ne moc. Aby to lidem umožnilo konečně přejít z 826, protože já si myslím, že ta firma Espresso je sama nešťastná, když vidí, že všichni chtějí ty výrobky postavené na 826, že to vlastně je nefunkční. A lidi se bojí jako toho bojáře. Já si myslím, že možná i proto jim dali jedno jádro. Podívejte se tady jedno jádro, nebojte se ho, bude to stát pár haléřů, pojďte změnit ten územ. Takže to není jakoby krok dopředu, to je si myslím takový civilinovský útok kousek stranou, kousek dozadu, ale ne moc, aby ta přícelovka nestratila smysl, ale zároveň se tam jsou věděli, že sledovali náklady, že zmenšili rámě snižování nákladů, nevím proč, aby si rozhodují haléře. Takže to si myslím, že to je tak. To není generace, to je očesaná verze. To je, když někdo vydá nejvyšší verzi procesoru a pak to očiše a prodávají hodně. Takže takzvaná light verze po jogurtu. Já vám děkuji moc i za vaše otázky a Petrovi za jeho čas. Bohužel musíme teda se přesunout k dalšímu řečníkovi. Nicméně tady na monitorech vidíte, že může pokračovat diskuze v sále A113 od 17 hodin. Zatím ten počítač tam bude sám, tak ho nenechte samotného a přijďte si podebatovat. Děkuji za pozornost. Ještě prosím vás, než mi zabralo mikrofon, já jsem slíbil, že dneska budu rozdávat dárky. Já jsem přinesl úplně nový plošný svůj náhrad, nevím, jestli to ještě můžeme přepnout, který jsem vám vlastně chtěl dneska dát, který je mnohem lepší než je loňský. Je to vlastně univerzální listička, na které si můžete postavit cokoliv z ST. Máme to pro každého, ale pokud nebudete stavima, tak je budu dorozdávat až na té A113.